Viktore. Ahoj Lukáši. My vás vítáme, tohle je nová epizoda podcastu Alkoholog. Vicky, obligátní otázka, co dnes? Dneska prosím tě, no tak byl jsem v práci, byl jsem na tréninku pak, nebo jak jsem myslel, co dneska? No třeba o čem se budeme dneska povídat. Jo, prosím tě, dneska téma je likéry v Itálii a dnešním hostem je Gianni Margarita. Per favore, mi amigo, Antonio Margarita. Antonio Margarita. Počkej, ježíš, to není Milan, teda je to Milan. Jsem to já, dobrý den, ahoj všem. Čau kluci. Ahoj Milo. Dnešním hostem je Milan Zaleš, kterého jsme pozvali po té, co jsme tady skvěle probrali Campari. Kdo neslyšel, poslechněte si výborný povídání, ale právě jsme se dostali k tomu, že by bylo super si popovídat o likérech v Itálii, což je tedy dnešní téma. A ještě jenom pojďme představit Milana, že to je vlastně ambasador značky Campari, ale Gruppo Campari má i další likéry a vermuty, o tom se bavíme dneska a proto tady dneska Milan je. Přesně tak. A já bych to možná rovnou odpálil. Ale proč je Itálie tak strašně úzce spjatá s likérama a s vermutama? No tak ono, je to vlastně daný i trošku jako z historie, protože když se podíváme takovým jako historickým okénkem už do starověku, když jsme nějakých 2,5 tisíce let před naším letopočtem, že jo, Řecko, Řím, Egypt, největší civilizace v tu dobu, tak už v tu dobu oni věděli, že existuje bylinka, která se jmenuje peliněk a snažili se z toho peliňku dostat všechno, jakoby, co mohli, ale samozřejmě oni to dělali jenom do té míry, co jim dovolila jako technologie a ta technologie v tu dobu byla kladivo, pazourek, že jo, a byť uměli jako samozřejmě slévat zlato, tak se snažili vymacerovat ty bylinky takovým způsobem, že existovalo už v tu dobu nějaká napodobenina vína a piva v tu dobu a oni to právě ten peliněk sypali do těchto z těch různých amfor a těch nádob, macerovali to teda společně ještě s citrusovými kůrami a oslazovali to medem a přidávali vonou pryskyřici. A tomuhle z této směsi se říkalo mulsum. Je to hodně hezky zmapovaný v knize od Adama Forda History of Vermouth. A i ten nápoj, tato vlastně směska se našla skutečně a dali to jako na rozbor na dně amfory jedné pyramidě, kde byl pohřbený nějaký jakýsi faraon v tu dobu. No a když se posuneme v čase nebo takhle, ještě můžeme zůstat možná v tom středověku, jenom vlastně si říct, že úplně základ používání bylin na všechny ty různý lékařský procesy, mumifikace, olejíčky, mastičky, to všechno oni zvládali úplně jakoby perfektně a používá se to vlastně jako dodnes, byť se to dneska používá v laboratorních jakoby různých jako věcech. Ale teda ten nápoj jako laboratorních technologií jsem chtěl říct a značením. Ale ten nápoj mulsum se právě používal na podporu zažívacího ústrojí a nějaký jako přírodní antibiotikum právě oni věděli, že je v tom peliňku a anglicky samozřejmě peliněk wormwood, tedy červí dřevo, německy der Vermut, tak ten název napovídá, že bez peliňku prostě vermut jako neuděláš a oni už tu dobu teda věděli, že se tohleto dá jakoby perfektně jakoby používat právě jako to přírodní antibiotikum, takže se to snažili jakoby používat. No a když přeskočíme do toho středověku, protože ze starověku potom je středověk, nějakých 5000 let kupředu, to lidstvo čekalo na to, až přijde technologie, která dokáže udělat něco víc. Ta technologie se jmenuje destilační přístroj, který se dostává z blízké Arábie právě do Evropy díky křižáckým výpravám. Křižácké výpravy byly napojeny na Vatikánskou církev. Co to bylo, že samozřejmě křižácké výpravy, pro ty, kdo nevědí nebo ještě nebrali v dějepisu, tak si představte, že prostě banda lidí s křížema přijede na koních, rytíři někam tamhle do vesnice v Arábii, co se jim prostě líbí, si vezmou, když nechcete konventovat, tak to tam prostě vypálili, vydrancovali, vás ukřižovali a říkalo se tomu nenásilné šíření křesťanství, že jo? Tak to církev uměla vždycky. To uměla perfektně a samozřejmě ta církev byla napojena na nějaký řády těch mnichů, vždycky tam měli nějakýho alchymistu, což byl jako ten nejchytřejší z nich. Alkohologa. Alkohologa, alchymistu, který znal to umění destilace a samozřejmě učil je číst a psát a psal tam nějakou místní kroniku a právě jak byly různý řády těch mnichů, tak tam byl vždycky nějaký ten alchymista a jsme v době, kdy se všichni snažili zmotnit tmu a mít kámen mudrců a udělat hlavně elixír života, protože následně se ty bylinky právě začaly používat zase pro ty lékařské účely, že začaly macerovat právě ty bylinky v tom destilátu. I protože ten nápoj mulsum, byť byl hrozně populární už v tom starověku,
tak se strašně rychle kazil, protože nízký procento alkoholu nedokázalo to zakonzervovat, takže se to kazilo a za druhé to bylo o tom, že samozřejmě to nedokázal ten nízký alkohol vytáhnout ten veškerý chuťový potenciál těch bylin, což potom mění vlastně příchod destilačního přístroje. A poslední věc jenom dořeknu, Vicky, už vidím, že mi chceš jako skočit do řeči, tak je to o tom, že samozřejmě byl to ohromný krok kupředu právě v té medicíně, protože z té Arábie nepřišel jenom destilační přístroj, ale třeba i arabské písmo a samozřejmě arabské číslice a hlavně, teda ne arabské písmo, arabské číslice a hlavně arabská medicína a v tu dobu se právě už v té Arábii léčilo s těma různýma destilátama, těma kapičkama, protože když by si měl třeba astma a pomohlo by na astma třeba nějaký mátový eukalyptová mastička, kterou by si mazal jako, že jo, na krček a hrudníček, když by to bylo jako vnou potřeba, tak se to nezředí nebo nevsákne tak rychle do toho krevního oběhu, jako když si dáš prostě panáka mátovýho destilátu, kde ty bylinky jsou vymacerovány, vlastně to všechno nejlepší z nich a vlastně další potom krok v tom lékařství samozřejmě byla antibiotika, který ale přicházejí až panem Ianem Flemingem, že? Ale to je jiný povídání, ale takže tohle to byl ohromný krok a v tu dobu právě vznikají ty nejstarší destilérky jako na světě, že jo, Chartres, Benediktín a všechny tyhle ty malí výrobci, kteří dělali ty kapky, který se následně potom vlastně dneska jsou to pozůstatky těch klasických aromatic bitters, který známe na baru. Výborně. Mně se líbí, jak se jako rychle tady u nás zabydlel, si stačilo urazit docela dost jako skupin, víš, takhle jako církev, pak se řeklo, že měl jenom pazourek a kladivo ve starověkém Egyptě. Líbíš se mi a zvládl si vlastně naspat do pár minut, asi tak 3000 let, takže asi tak jako já. Prosím tě, a jak teda se vyrábějí dobré likéry? No tak já si myslím, že aby byl likér dobrý, tak musíš použít hlavně dobrý suroviny. Jo, protože když nepoužiješ kvalitní suroviny, tak to nikdy nebude jako dobrý, ale když se bavíme jako všeobecně, tak jak se vyrábí, jak samozřejmě můžeš to dělat macerací, můžeš to dělat digerací, můžeš to dělat destilací, to už je jakoby na tobě, záleží. Počkej, já tě zase zastavím. Takže jenom pro posluchače, macerace, šoupnu bylinky do lihu, digerace je to za tepla, že postupný vlastně ohřívání, ne, pokud se nepletu. A redestilace, když to ještě znovu přepálíš v kotli. A digerace je zase za studena, ne? Myslím. Ne, macerace za studena, digerace za tepla a redestilace je, když to redestiluješ. Je to takhle. No já si to myslím, ale pak je tam ještě ta digerace a to taky něco je jako přesně. Jo, to necháme na jindy. A takže jenom to jsem chtěl vysvětlit našim posluchačům, že buď to jenom louhuju, anebo ještě přepaluju. Tam zpravidla je to o tom, že když používáš jako právě třeba, nevím, skořici, jo, nebo něco, co je hrozně náchylný, tak se to třeba nezahřívá protože to může zhořknout, že jo, jako jo, takže tam jsou ty technologické postupy a záleží, jestli máš likér jako vlastnický nebo generický. Vlastnický má jenom vlastní receptury, nemůže to dělat kdekdo, kdyby si tady udělal likér alkoholok, tak by si musel použít nějakou tu směs, nějaký bylin, máš to nějak patentovaný a máš na to nějaký svůj jako návod. A když máš potom destilační zařízení, tak by si mohl třeba dělat kakaovej, mátovej, marakujovej, koupíš si jenom suroviny a vymyslíš si vlastní jako likér. Samozřejmě rozdíl mezi destilátem a likérem je v tom, že je tam nižší procento alkoholu a máš tam právě nějaký cukr. Okay. Já teda bohužel zklamu naše posluchače, protože žádný nápoj s názvem alkoholok ještě stále neexistuje, přestože jsme tady, myslím, se o tom s Vikim bavili, že prošlo to našimi hlavami již několikrát. Samozřejmě Vicky by oživil své znalosti z gastra a z barmanské scény. Ale když zůstanu u těch likérů, co vlastně v dnešním světě jsou takový ty nejvíc trendy likéry, co vidíš, je to v kurzu, používá se to. A když se prostě tobě navíc člověkovi jakoby povolanýmu řekne likéry, co prostě tě napadne? Tak vlastně úplně ten typický likér by měl být samozřejmě vždycky jako lehkej, že jo, nemělo by to být nic jako komplikovaného, těžkého a třeba jako, co mě napadne úplně jako první, tak samozřejmě Aperol třeba jako je tady úplně jako doma a byť je to značka, která má historii už od roku 1919, tak jako si pojďme říct, že jako tady v České republice je to kolik, 20 let vybudovaný, 30, jako nejvíc populární jako likér, který se vlastně taky ale nepije už jako samotnej, že jo, ale bylo to stvořený, ty lidi si to vymysleli jako vlastně pro takovej svůj Aperol jako špric, ale těch likérů je jako celá řádka. Itálie je hrozně třeba hezká v tom, že když se podíváš, Vicky, na tu mapu, kde se od severu vlastně táhnou hory až na Sicílii, tak
dřív Itálie nebyla jedna republika, byly to takový jako kraje, takový kantony se tomu říkalo a v každém tom kraji samozřejmě, jak se postupně díky té vatikánské církvi rozšířil ten destilační přístroj a ten čistý destilát, tak oni si do toho čistého destilátu začali právě v těch různých krajích jsou ty hory a na každých horách ti rostou lokálně jiný bylinky. Rostou jiný bylinky v Krkonoších, jiný na Šumavě, že jo, teoreticky a prakticky samozřejmě taky. A ta Itálie je bohatá na to, že právě v každém tom kraji si dělali místní takzvaný amára, neboli hořký jako likéry a postupem času, když potom se sjednotila celá Itálie, což udělal pan Garibaldi, vlastně vedl povstání z jihu ze Sicílie až po sever, proto právě se koktejlu i Garibaldi, existuje koktejl Garibaldi, kdy je tam právě propojení severského Campari, protože je z Milána a šťávy z pomerančů, která symbolizuje samozřejmě tu sicilskou jakoby část, tak on vytlačil ty rakousko-pruská vojska, který se chtěli víc jakoby rozšířit, no a Garibaldiho pochod je dneska vlastně italská hymna třeba, jo. Takže díky tomu propojení se pak přišlo na to, že Itálie má strašně moc různých, nejenom bylinkových, ale i třeba různých mandlových, vanilkových likérů, který jsou jakoby prvotřídní kvality. Tak to třeba Amaretto, ne? Amaretto, jasně, 1520, no, 1515, 1525 podle něho, 1510, něco takového. Ale jako příklad prostě likérů, který jsou tam známý, že jo, pak určitě. To má docela hezký příběh Amaretto, člověče, tam údajně to byla nějaká láska mezi samozřejmě jako nějakým místním pánem, nebo místní paní, která obhospodářovávala nějakou sixtínskou kapli nebo něco takového tam někde a on tam přišel vymalovat. Počkej. Tak nějak to bylo, člověče. Sixtínská kapla jenom jedna, kámo. Jo, tak jako... Hele, nějaká paní tohle tu věci dělala a ty vole sixtínskou kapli, neblázní. Jako takových lidí tady nemůžeme urážet. Hele, ne, počkej, to já nemyslím jako ten příběh. Podívám se doma do knížky, jak to přesně bylo a ti to vyfotím, ale fakt to bylo tak, že údajně to byla recept domácí od místní paní a dala ho právě nějakému umělci, malíři, který tam vymalovával kapli, jestli to byla sixtínská nebo něco. Týpek, co maloval sixtínskou kapli. Ne, ona mu to dala, protože se do něho zamilovala a dala mu to jako lahvičku vlastně jako na cestu a bylo to z místních samozřejmě mandlí a tam se dávají i právě pecky, že jo, ty jako těch a tam se o tom píše v té knížce. Ale to tak jako na okraj, jo, prostě takový typický známý likér, fakt jako starý. Hele, já ještě než navážu další otázkou na vývoj likéru, tak mě zůstalo totiž hlavě. Já se omlouvám, jo, ale já jsem právě jako přemýšlel, jak ty si říkal ty antibiotika. Ty si řekl Ian Fleming, to byl Alexander, protože Ian je Bond, že jo? Já jsem pochopil, proč ti hlavě Ian, protože jsme řešili filmy Bonda a podobně v minulém díle. A podle mě tam prostě zůstalo spojení s druhým Flemingem, tak jenom jsem si říkám, Ian antibiotika nedělal, tak to musíš, Bonda. Ne, když budeme pokračovat, jak se vlastně za tebe vyvíjí vlastně český trh, co se týče likéru a vermutu? Protože my jsme tady rozebírali s našimi hostem, jak přibývají, za což jsme samozřejmě rádi a děkujeme i tobě, že jsi přišel. Tak vlastně probíráme to, jak právě různý destiláty nebo nápoje, jak se mění ten trh a jak vlastně se to přizpůsobuje právě samozřejmě požadavkům uživatele nebo prostě konzumenta, ať už to je bar nebo je to nějaký třeba event. Jak ty vnímáš, že se vyvíjí český trh v rámci jako likéru a vermutu? Tak já si myslím, že celkově jako ty bary jako sahají po kvalitě, jako když se budeme bavit třeba o červeném vermutu, který nejvíce použije do Negrony, do Amerikána a všeobecně vlastně takový nejvíc jako domíchaných jako nápojů, taková klasika, tak tam samozřejmě je jako spousta variant, ale potom máš i teď nevím, co jsem chtěl říct, člověče. Jaká byla otázka? Prosím tě, jak se říká, jaký ty nápovědi v divadle, že jo? Nahoď. Otázka byla jenom, jak ty vnímáš, že se vyvíjí trh právě v rámci likéru a vermutu s ohledem na to, že se prostě mění návyky v rámci jako konzumace. Už vím. Děkuju, že jsi mě nahodil řetěz, jak se říká. Je to o tom, že samozřejmě ty vermuty se dřív jako pily samotný, třeba se sodovkou, že jo, třeba nějaká sušená oliva nebo jakoby černá oliva, sušený pomeranč, cokoliv vlastně, třeba červený vermut a tak dále. Ale to se dneska trochu jakoby vrací, že samozřejmě byť se používají do těch, ať už to je Negrony, Americano, tak se samozřejmě dá vermut popíjet i perfektně v jednoduchých jako koktejlech. Úplně peckově nám funguje jako třeba Cinzano Bianco s růžovým tonikem, což je takový nenásilný, vlastně lehký jakoby aperitivní pití nebo digestivní by se dalo říct, osvěžující.
Je to, kdybyste si to chtěli posluchači udělat doma úplně jednoduše, 6 centilitrů Cinzano Bianco zalejete prostě do ledem, 6 centilitrů nalejete do sklenici plný ledu, nějaký vinný a zalejete to 12 centilitrama růžového toniku a nějaký lesní ovoce. Teďkom třeba je to přesně to počasí, ta sezóna na ten drink, který je osvěžující, nenásilný, úplně skvělej. Ale samozřejmě furt je tady hodně zarytej rituál, který funguje jako celý moje mládí jsme měli každý štědrovečerní přípitek, cukrová krasta kolem skleničky, Cinzano Bianco vychlazený a citronová kůra jako klasika, která prostě jakoby nevymizí a vlastně jako to není asi úplně jako špatně, lidi to mají rádi, ale samozřejmě dá se to udělat třeba už i ty bez té cukrové krasty, jenom to vychlazený vermut, ať už na kostičku ledu nebo do koktejlové skleničky s citronovou kůrou, jo. Ale to se furt jakoby pije, takový rituál se tomu říká a to se furt jakoby pije, no. A protože to jsme vlastně dneska ještě neprobrali, můžeš prosím tě ve zkratce vysvětlit rozdíl právě mezi vlastně likérem a vermutem? Tak vermut samozřejmě je většinou, když si to vezmeme ještě trošku z toho historického okýnka, tak právě ty v tom starověku měli jeden nápoj, to bylo víno nebo pivo, nic jiného neměli. A najednou přišel někdo, že to začal vlastně ochucovat těma bylinkama, to bylo první dostupný, čím to mohli jakoby ochucovat. A aby to byl teda vermut, musí obsahovat ten nápoj základní jakoby vinnou bázi, musí to být na vinném jako samozřejmě produktu a musí tam mít bylinky, zejména peliněk, bez toho to nejde a musí tam být samozřejmě nějaký jakoby cukr. Pak tam jsou spousta dalších bylinek, citronový kůry, puškorec a bůh ví co všechno jakoby se tam jako dává. To jsou zase tajný jako recepty, který nikdo nikdy jako neprozradí. A samozřejmě vermut by měl mít 16% alkoholu, pokud se nepletu podle legislativy. Počkej, a pak jsou... Mílo, můžu tě jenom tady zastavit, ale vermut je dolihovaný, říkám to správně? Jo, je to o tom, že ty maceruješ, dělá se to tak, že máš vlastně víno, koupíš jako v úzovkách, nechci říct jako zbytky, jo, ale prostě koupíš víno, co se nepoužije do výroby vlastně těch... Pro Pražáky, no to přiznají. Ne, to je pro Římany tam v Itálii. Tam máš jak je vinařský zákon, že jo, tak máš víno, že jo, odrůdový, že tam máš jenom tu jednu odrůdu, pak máš nějaký kivečka, nějaký směsi a co jako co zůstane, tak se to dá použít na vermut a dneska máš i odrůdy, který musí být používaný jenom jakoby na vermut, jo. Ale to je legislativa, to nechci odlehčovat, že by to bylo nekvalitní, to vůbec ne. Ale máš to víno a potom samozřejmě tam přidáš nějaký jakoby cukr a pak tam právě to dolihováváš buď tak, že tam máš ten čistý alkohol, kterým vlastně to víno zakonzervuješ, že se to neskazí a v tom zakonzervuješ to alkoholem, kde vymaceruješ ty byliny. A vlastně takhle se to jako dá dělat. No počkej, maceruješ teda bylinky v tom víně nebo v tom alkoholu? V tom alkoholu se to dá. Jakoby, okay. Jsou dvě metody. Jo? Jasně. Můžeš to macerovat všechno jakoby dohromady. Jasně. A ono přirozeně, ale ty bylinky ti pustí víc do toho alkoholu. Takže vlastně ty si uděláš vlastně dvě věci jako najednou, že si uděláš ty bylinky, vymaceruješ tom alkoholu a potom to dáš do toho vína a vlastně to necháš jakoby ještě snoubit. Jako spolu v tom nerezovém tanku, nebo na dobovém sudu historicky se to dělávalo. Že? Jasně. A můžu se tě jenom zeptat, je to o tom, že vermut má v sobě taky peliněk v nějakém množství versus třeba jako absint, kde se to vlastně nějak, jak to říct, jako ohraničilo nějakou legislativou? Jo, já nejsem na tohleto jakoby připravený a načtený, jo. Absint jsem nepil strašně dlouho, ale pamatuju si, že to bylo snad 120 mg na litr, kdy se hrozně bojovalo o to, že vlastně absint se říkalo, že způsobuje jako halucinace a vlastně snad i demenci a nebo vlastně různý jako bludy a Vincent van Gogh údajně si uříznul ucho pod absintem a tak dále, ale jde o to, že to byl tenkrát hrozný lobismus právě vůči vinařům, protože vinaři lobovali hrozně za to, aby se prodávala právě jakoby vína, protože víno tady historicky bylo jako nejstarší, začaly se dělat ty ochucená vína, neboli kořeněné víno, neboli vermut a ten zásadní rozdíl mezi likérem, abych se ještě vrátil té původní otázce a vermutem je o tom, že vlastně vermut je vinnej tichý víno v úzovkách ochucený o bylinky a cukr a musí tam být peliněk. Likér je de facto čistý destilát, který vzniká historicky až po tom, co vzniká vlastně čistý destilát, neboli vodka, čistý líh. A ten následně ochutíš jakýmkoliv příchutí tě napadne, ať už nějakýma bylinkama, si vymyslíš svou vlastní recepturu, anebo si uděláš baránový pyré a uděláš si baránový likér, nebo vanilkovej, nebo kakaovej, čokoládovej, oříškovej. To už je jakoby na tobě. OK.
Takže... A procento alkoholu. Vermut kolem 16% alkoholu, plus minus, najdeš i 18%, 14% a tak dále. A samozřejmě musí to nějakou dobu se snoubit, stařit se v tom nerezovém tanku s těma bylinkama a nebo v tom dubovém sudu a likér samozřejmě má od nějakých 20 a vejš, že jo, pokud se nepletu likéry, nebo 30% většinou. Já teda už jsem se jako za poslední epizody, troufám si říct, docela vzdělal. Samozřejmě jsme velmi často probírali právě téma destilace, samozřejmě macerace v rámci bylinek a ty jsi to teď říkal staření. Já jsem se ptat, jestli právě vlastně u všech vermutů probíhá staření, nebo je to volba, aby si třeba dosáhl silnější chuti, nebo je to prostě jenom pro některé značky. Jak vlastně probíhá tohle? Hele, tam je to jako taková, by se dalo říct, jedna velká neznámá, jo, protože oni to nikdo jako úplně jako neprozradí, ale jde spíš o to, že ty můžeš použít víno, který je vystařený v dubovém sudu a který už má třeba nějakou jako vlastně tu svoji specifickou jakoby chuť, anebo to potom dáš celý jako vystařit. A když se podíváme historicky na to, tak dříve se skutečně vína nechávaly stařit v dubovém soudku, byli tady bednáři, že jo, hrozně se lobovalo za to, aby třeba bourbon se vždycky dělal jako v čerstvě vypálených sudech, aby bednáři měli jakoby práci, protože se přestalo jezdit na dřevěných lodích, začalo se lítat, takže oni potřebovali práci a tak dále, ale samozřejmě dneska se taky od toho upouští a to možná odskočím trochu, ale údajně se zase bojuje za to, aby se právě mohly sudy v Americe v Kentucky na bourbon používat vícekrát než jenom jednou, protože prostě těch stromů jako trochu ubývá, všichni se snaží být dneska hrozně zelený, eko bio a jako prostě to tomu jako nenapomáhá, jo, prostě, takže samozřejmě ten trh se zaplavil hodně přebytečných sudů z bourbonu, takže samozřejmě whisky se dneska nedělá už na sherry sudech, jako tomu bývalo dřív a dneska se vyrábí sherry jenom proto, aby se vylilo, protože ho nikdo nepije v Anglii a dá se do toho stařit potom whisky prostě a je to úplně jiný sud, jiná chuť a tak dále, takže ono stařený likéry, nemám úplně tu zkušenost, ale spíš asi bylinkový, který jsou, tak bude jich spousta, který dozrávají určitě v nějakých dubových soudcích a napadá mě třeba Unicum, který jako podle mě určitě stařený jakoby bude, jo, nebo v Itálii najdeme spousta amár bylinkových, jako třeba to Braulio, který jako určitě zraje v dubových sudech tam místních a prostě jako nebude tomu jinak prostě. A můžu se tě jenom zeptat, protože já vím, že ty už to lehce zmínil, ale jaký je teda základní rozdíl mezi amárem a likérem, potažmo ještě v kontextu s bitrem? Amaro samozřejmě v překladu znamená hořký. Jo, a jasně. Bitters jako takový bitters, když si představíš bitters, to jsou ty kapičky, které dáváš do drinků po kapkách. Je to tak strašně hořký, že kdyby to bylo o polovinu méně hořký, tak je to furt strašně hořký. A je to o tom, že vlastně je to tak intenzivní, že to bylo původně pro lékařské využití, dávkuje si to jenom po kapkách, na lžičku, na cukr a tak dále, aby si to vlastně mohl sníst. A ochucuje, je to tak barový činidlo, ochucuje to ten drink tak strašně tomu tam a dává tomu texturu a máš Peychaud bitters, který byl na zažívací problémy a vzniká z toho potom Sazerac koktejl, že jo, kde se používaly ten napsy na vystříkání skleničky nebo ovonění, následně Angostura bitters, různý pomerančový bitters a spousta dalších dneska příchutí. A je to o tom, že to je vysoký procento alkoholu, žádný přidaný cukr a původně to bylo pro té lékařské využití. A když si představíš, že tenhle ten koncentrát, který se prodává v deci a půl lahvičky a máš tam vymacerovaný ty různý kořínky, stojí to 600 nebo 700 korun ta lahvička, tak ty by si ten koncentrát, který si ty uděláš, naředil mnohem více tím destilovanou vodou a ten alkohol uděláš tak, že ho uděláš na nějakých třeba 40%, nebo dejme tomu od 30 do 40 plus minus, najdeš nějaký amára, tak to je vlastně amáro, je v překladu hořký, takže je to by se dalo říct vlastně likér, který má ty procenta alkoholu kolem těch 25 až 35 do těch 40 plus minus a je to bylinkový. Je to vlastně bylinkový likér, který je vlastně, ale už je tam více cukru než v těch malých bitters a není to tak koncentrovaný jako ten malý bitter, že se to dá pít i třeba na ledu, jo, nebo vychlazený, nebo ve špricu, prostě to už je na tobě, nebo si to můžeš polejt zmrzlinu tím třeba. Takže jak říká Luky, bolí tě bříško, dej si amára víčko. Jo, to je hezký, to si můžeš nechat vytetovat třeba, no. Na čelo. OK, hele, Míro, bylo to teda strašně zase vyčerpávající. Ty jsi neskutečná studnice nejenom moudrosti, ale i dat likérových. Bylo to skvělý. Bylo to úplně úžasné. Tak to jsem rád. Já jsem jako extrémně spokojený. Protože já jsem se dozvěděl tolik věcí, že jako mě zase bude nějakou dobu trvat to celý jako vůbec pojmout, víš? Jak říkáš? Prostě Mílo, kde tě najdeme na sockách? Tradiční otázka naše. Na sockách Facebook Milan Zaleš a Instagram Milan_Zales. A můžeme někde sledovat i nějaký vermuty nebo nějaký
ostatní tvoje likéry? Tak jakoby samozřejmě já se v tom uskupení jako značek Gruppo Campari starám samozřejmě i o ostatní, jako je Aperol, Cinzano, Crodino a tak. A my to vlastně máme na starosti s kolegou Filipem, kdy se říká, že já mám víc na starosti to Campari, že jsem vlastně pan hořký a Filip je pan sladký, nebo nám taky říkají patamat, protože ten je nějaký červený a ten žlutý nebo oranžový, ten druhý postavička. Takže jako tohleto všechno můžeme se někde potkat třeba na nějakém hostování nebo na Appetit pikniku jsme teď byli, kde jsme dělali Aperol, třeba Cinzano Rosse. Obávám se, už ti neřeknu jinak než pan hořký. Já jsem pan hořký, no. A mám rád ty klasický italský hořký kafe. Nesmí být spálený, ale prostě jenom nahořklý, příjemně italský, dobrý distret. No, aby jsme nezapomněli, tak my jsme všude jako alkoholok.cz. Jako všude. Je to tak, no. Každopádně Milo, moc děkujem. Bylo to skvělé povídání a držíme palce, ať tě čeká cokoliv. Předpokládám, že tě toho v létě bude čekat samozřejmě velká spousta. My se stavíme s Vikim tam, kde to půjde. A do té doby přejeme příjemný poslech, budeme se těšit příště a doufám, že se nevidíme naposledy. Tak určitě, a kdybyste potřebovali nějaký dobrý, ať už likéry nebo vermuty, cokoliv, tak Warehouse number 1 je k vám dispozici. Můžete se tam nakoupit všechno a přijede vám to až domů. Super, děkujeme. Děkujeme. Tak se mějte krásně a Mílo, díky. Ahoj. Děkuju, ahoj. Ahoj. Počkej, jdeme na to kafe. Jdem kafe. Já bych dal kafe, jedno rychlý. Počkej mám, pikolko. Co? Pikolko, jo. Mějte se, čau.